Ahoj, já vás vítám u naší další scénky, tentokrát na téma 10 věcí, které štvou naší generaci. No a ještě než začneme, rád bych zmínil, že kromě naší další scénky je to také soutěžní video do soutěže pořádané portálem youtubeři.net. Pokud by vás ta soutěž snad zajímala a chtěli byste se o ní dozvědět víc, můžete kliknout tady na ten odkaz na jejich video, ve kterém tu soutěž vysvětlují, no a nebo tady na jejich stránku, odkaz na jejich stránku. Tak to už by snad stačilo a jdeme na to. Štve mě, když si ráno odložím budíka a potom zaspím. Ještě 5 minut. Tři čtvrtě na 8, ty vole. Štve mě, když mám sluchátka, poslouchám svůj oblíbený song a v tu chvíli někoho potkám. No čau, si děláš prdel? Nesnáším, že se nikdy nemůžu trefit správně USBčkem. Štve mě, když někdo neumí zavírat dveře. Nazdar, já vás vítám u našeho dalšího videa. Dnes se podíváme na různé youtubery, kteří... Juhu, už jsem doma. Jo, zavři za sebou. Zavři! No ty vole. Nesnáším to, když hrajete na mobilu a někdo vám zavolá. Štve mě, když někde zapnu hudbu a někdo mi ji stlumí. Štve mě, že když chci usnout, tak neusnu, ale když nechci usnout, tak usnu okamžitě. Dnes se podíváme na různé youtubery, kteří natáčí různé tutoriály. Velmi špatné. Tyvo, to si děláš prdel. Nesnáším uklízení nádobí. Štve mě, když bych měl být doma sám, no ale nejsem. Jo, konečně sám doma. Čau, mě bylo ráno nějak blbě, tak jsem zůstal doma. Jasně. A co mě dokáže vždycky vytočit, je zobrazeno. Takže to už je pro dnešek všechno, ale když jsme vymýšleli scénář, tak jsme těch scének vymysleli asi na 3 další videa. Takže pokud budete chtít a tohle video bude mít úspěch, tak určitě můžeme udělat další díla nebo klidně i další díly. Takže my vám děkujeme za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, napsat něco do komentářů a nebo pokud nás neodebíráte, tak nás můžete začít odebírat stisknutím tohoto tlačítka. Pro dnešek teda všechno a ahoj!